taky neskutečná, podívaná. Z začátku to tady jeli takhle poklidu, ale to se také na vášnivý závod. Těch dodatek tam nebylo moc. Už se bude... No tak s Mikem to tam berou, no tak to je úplně něco. Ono v tom videu to není tak vidět, ale opravdu ti hoši s těmi auty kultuře, nebo jak bych to řekl, že no, tady jste viděli závod těchto dvou, no ti se naháněli. Potom ti, co jeli pomalu, tak ti helmy měli, no tak bylo to tady trošku všechno naopak. Modrá Bugatka a červená Bugatka. Dívejte se, no není to super závod. A ti to jsou pořád pozadu. No a to už byl závěr této jízdy.